Če, potřebuju tam jít znova. Vyfajdit to. Potřebuju ty souly. Jak to vypadalo? Zvyšuje... Oh, jo, to je náhrdelník, zvyšuje max HP. Let's go, a docela vodost. Very nice. Tak to se vyplatilo, udělat tento malý detour. Můžeš tradovat s Molhoun. Jo, počkej, já vlastně tím, že jsem si už dal něco do síly, tak už jsem vyrovnal nějaký ten palcát, ne? Ještě furt ne. 13 síly potřebuješ na tadyhle ten maze. To furt nemám. Nemám. Musel bych se vrátit. Če, potřebuji... Tady je vlastně risky, že když jedeš tyhle víc těch soudů a umřeš, nebo spadneš tady. Pamatuju si tu ještě někdo LPCON2 s Agraelem z La Fabrik, DDD. Tak to, tak... Ty už se jako to ono, máš jenom jeden život, aby si měl ty... Aby si měl... A, výborně, souly v konzervě. Já jsem si odevřel tu zkratku. A myslím si, že až dáváš až vyřeší optimalizaci, aby to běželo plynulé na 120 fps, tak to bude docela dobrý. Myslím, že to bude solidní hra. Dobré, ale dolítni to. Čuráčku! To je víc takový typický Dark Soulsovský, než to Lies of P, který bylo víc Bloodborneovský. Pětka, to je dýško pro poslíčka. No já to neu, já to utratím ty vole na pro taxikáře nebo na dýško. No, respektive na restaurační výlety. Teď jsi mu zdá bonfire. Co to zase za průchod do píče? Já jsem si nechal ty souly. Musím jít pro ty souloše, protože ty vole, to bylo 5 táců. To nejde nahoře, to není tady. Proč prostě ale první ty vole velká lokace je skurvenej Blighttown? Já tomu furt nerozumím, co ty developery k tomu vedlo. Jo, tady jsem se to skopnul. Ten se zabil. A mám souly zpátky tady, to je nice. To je jak da... To no, oni mě vyagrovali na takovouhle dálku. OK, 5500, s tím se dá žít.
Nenávidím tuhle lokaci, nenávidím ty výváře do prdele! Blighttown looking ass! Já tady trpím, já tady... Teď mi před 20 minutama... Metla poslal klíč na otevření bety Modern Warfare 3. OMG! No jo, ale je soulovka, vole, ale já bych si fakt zastřílel. No jo, ale je soulovka. A já bych si opravdu jako zastřílel. Drž hubu, vole, kámo! Jsou streštoukoval, že tam jsou trešeš, skiny, máš tady novou soulovku. A já bych si rád zastřílel. To mi nenechalo, hádám, ty souly, ty vole, na druhé straně. Fuck off. Konečně jdu dolů. A tentokrát si hezky zalevím. Fuck off. Přijde tím v pohodě, no. Kolik, aby si zapl sotko? Nový top dono. Jak se nemění hra. A já mám na štěstí předstažený, no. Tak, 14 síly. Ještě 5. Heroin díky za 5, Steve díky za 69. Ty vole, LP kon, no. To byly dva ostrý ročníky. To budeme války bylo až ke konci. Aha. Huh. Jakej bait! Píčo, já už jsem byl ready to sjet. Wow, devs. Dobrá, ale tohle nepřeskočím, ne? Developeři, kokoti. Co to mě chtějí? Nothing, já! Yeah. No jasně, že jo, vole, ona tady je cesta. Ale musíš být v tomto reálmu. Na druhou stranu, jakoby... Další hry máš v plánu v nejbližší době šerte. Teďko 18. října je Kona 2, jednička byla docela příjemná atmosférická věc, takže dvojku bych určitě rád zahrál, ale toho 18. tady nebudu. To mám na rozkyk, že jdu do IMAXu na DiCapria. 19. můžu hrát Early Spidermana, takže na něj dorazím a jdeme dělat Spidermana. 20. je ta nová hra od tvůrce Welcome to the Game, takže to tam je namrdaný na sebe takhle. 27. pak o týden pozdější Alan Wake 2, na toho se těším extrémně. A
pak na začátku listopadu je Modern Warfare 3 kampaň. Bowl of Revelations. Děkuju, pane Lepedro, každopádně 500 korun českých, top D. Zvláštní miska nějakýho originu. Těch kreténů je tady trošku moc v tomhle reálmu, na můj vkus. Mohli udělat reálně zábavnější. Kdybych tady nedali tolik, jenom ty klasické animáci by byly horší, ale víc soulošů a ty by si furt riskoval, že nemáš tu druhý život. To je něco jako Dark Souls. Is it just like Dark Souls? To už je lepší kombo. Musíme prokládat ty údery. Ne! Do piče! Ale tak! Už byly tři. Zmrde. Tak těším na tu dvouručku. To bude klasický Claymore strat. Claymore superiority. Ale ne. Vypadni parazité. Do piče! Oni tady jsou zase dva! Do piče! Já myslím, že tam bude nějaký loot. Dobrej spawn, bro, dobrej spawn. Kurva, jak dlouhý je ten light down? No to je reálně větší lokace než skurvenej original light down, co to je. Tady kručí v břiše. Ty vole, tady se nedá zastavit ten sprint. Tak v píči. Ahoj, Vojtěšku, sledujte odsud 13 a dnes je mi už 23, díky za všechny prdele, co se mi dali. Kolik má HP? Menší než 3, menší než 3. Píče.
Pane Daniel, díky za stovečku, děkuji ti moc, šéfe, za dekádu sledování. Díky moc, šéfe. Ty vole, já si říkám, že píčovina, že by to nešlo tady splátit. Dělej, the max speed. Jo, 16 síly. Ještě 3 levely. 17, 18, 19 a potom dvojručkos, dopratskos. Budeme pořádně drtit. Nebo si to aspoň takhle maluju. Realita bude taková, že budeme stát za hovno stále, ale budu mít velkou zbraň, u který mě bude srát, že je pomalá. Tak na píču! Seriózně. Tak jo, teď se tady musím udržet. A vytáhnout tohle z toho čolka z díry. To by mělo odevřít průchod. Kniha hříchu. Aha, to je Necronomicon. Výborně. Výborně. Do píči, ono jich je víc. Tahle oblast je hrozlivá. Penetrovat tuto stěnu není žádná sranda. Dokončím Blighttown oblast, každopádně fr, no cap. Tady je ženská, vidím bradavku.
Jak mě mohl one-shotnout, ty vole, enemá, který je tady dvakrát, co to je za skurvený balans? Tohle je retardovaný. Tohle je absolutně retardovaný. Kámo, tohle je reálně strašná sračka. Já nechápu, jako co tady ty vole chtějí, aby si dělal, když tady jsou dva frajeři, který konstantně sprintujou, jsou na 15 úderů každý a můžu tě kdykoliv srazit z malý plošiny. Brosky, netrapožte se, developeři, OK, kámo, příštost může být fairová, ne, tady si cheesy je sračky. Co je tohle, rok 2014, kurva, hraju snad Dark Souls 2. Do píče! On musí followovat toho enemáka prostě až na konec světa. Hej, se mnou určitě spadnete. No, to je ono. Odkuď? Mám. Fucking finally. Fucking finally, laddie! Mám přesně nula bonfireů. Pičus Michael, díky za nový očus. Proč ten Blighttown pokračuje doslova morí lomeno Blighttownem? A? Moment, slyším kováře. MF je tady v kleci, já musím vysvobodit. Ten pes má armory. Já to mrdám, já to prostě tak moc mrdám. Ty kokot. To trounu ten rám.
To je celkem jasný. Tady je jak sraček. Jasné, dobré, umlaď si mě. Ale já se vrátím. Tenhle ten pejsek nekouše a má hrozně rád lidi. Já nemám rád lidi a nekoušu. Čel, kovář Bele, Game Changer, si vyloženě vymaxuju svoji sekačku na plus 50. Instantně je tady budu one-shotovat. Jak to že? Počkej. Tady je něco strašlivě špatně. Ty děláš si prdel, že to musím odevřít znova. Proč? To nedává žádný smysl. Měl dát ten bonfire, jenže já na to prostě už nemám ty vole, tu ingredienci. Teď to určitě půjde. To je ale píčovina! Nemám prostě, nemám! To je hovno, kamo, reálně nemůže za mnou, ale do prdele, do nekonečna. Jeden šíp, to je úžasný. Tyba, to by měl být výtah od toho frajera nahoru, ne? Neskazuj mě, piče, já potřebuji aktivovat ten výtah, gáču. To fakt sereš. Mind yourself, you're on it. Let's go. Ty vole, čas už jsou vidět kováře. Jestli by mi náhodou trošku nenabrousil ostří. Já ještě mu furt můžu nasrat do měchu. To je klasický šprým. Je tady ještě další. CS Vojto, jak jsi užil koncert a jak píluje s nové album Ty Cake I Love You či Suka. Se mnou. Lavé nebo chceš šukat se mnou? Ty vole, Michale. Pojďme to držet bez sexu, ok? Jdem na to.
smrdě, Lies of P je dohraný, ano. XPčky, prison cellky. Co pak je tu dobrého? Defiance ring. Prsten pro Defiant Ones. Zvyšuje rezisty vůči všem status efektům. To by šlo. Kovářka Gerlinda, Gertruda. Tak jdi do hajzlu, já se zrovna vzrusil, kurva. Tady je klíč. Ty vole, německá kovářka, to je dobré, no. Make a slave of Gerlinda. You don't count doing an old brawler a kindness, aren't you, Wayne? Doing an... A teďka bude ve šrajnu, že jo? Doing an... Hádám, že se klasicky přesune do Firelinku. Tak, to jsme měli. Koncert, hele, užil jsem si ho dost, já jsem chytnul migrénu po 3 měsících, prostě, zrovna v ten den koncertu, hodinu před odjezdem. Že mi bylo kurevsky na piču a myslel jsem si, že reálně nepojedu. A nechtěl jsem tam nechat Jaroslava bez lupenů, protože on ten svůj prodal, takže šel se mnou do VIPu. Bylo to na moje jméno. Tak jsem to nakonec dal a trošku se to vybralo a zvládnul jsem tu show, ale pak po ní už jsem fakt neměl sílu na afterku nebo něco, byl jsem rád, ty vole, že pojedem chrupat. Kam to kurva jede? Dobrý, a teď už bude končit Blight Town, že jo? A? Ty prdele. Hunter. Hunter K. Já jsem rád, že tady jsem si jednou lahví. To trošku podcenil. Tej po mně jde Ashka Main. Ty ho! Zase? Vypadá zase jak těžký ta první fáze, když budeš řešit, když vyřešíš čoply. Akorát, že jich je víc a víc! Jebát, třu ty flašky. Jsem mě odpadil do toho Firelinku, zkusit tyhle upgradenout svoji sekačku, co to vůbec vyžaduje za materiály.
než půjdu na tu dvouručku. No a jestli to půjde, zabiju tady z toho bose a půjdeme na kotko, a nebo půjdu off úplně, už je to tady relativně klidný, už tady zbývá pár lidí, takže to nebudeme zbytečně natahovat. A můžeme začít dneska boje sobota, tak můžeme začít dřív a dát nějaký pořádný půl. Máme tady top D, Bráškovici 2-0. Kot na claim. Píči. Že kurva k boss fightu to bylo takovýhle idiotský žebřík, to nechápu. To nechápu. What's up? Kámo, to je taková sračka, ty vole, jak rychle tě zabijou. Já mám normálně armor. Už je HPčka. Stejně. Zasraný group bossové, nebo bossové s atkama, jsou vždycky taková sračka vlastně. Na ty psi jsou strašně rychlí. Mají hlavně fakt agro na tebe. Ani hovno. Kurva! Jsem dojebal tu první část, zase strašně rychle chcípnul v té lidské formě. Dneska byl mega levný top duno package i Bráškovice. Aha, Shirley. Děkuju Lukáši za novýho Prima Kessler, díky 74.
Ty vole, já nemám boty? Tak to je ten problém, já mám armor, ale chodidla mám odkrytá. Let's fucking go, baby, let's fucking go. Smileface, 3-6, pentagram, cokoliv do chatu, baby. VoIPV pro pana Le Pedroša. Ty tady poslal tuhle tu bombičku. Dono time. Tak to tady trochu nahypuje mne. Děkuju, pane. Ty psi musím sejmout, první úder je armor, další už potom to. Další jsou pak na 3 údery většinou. A když ti tam běhají, tak to je mnohem větší poser než ti fokusovatý. Takže pome. Perry a hovno z toho. Píči, 3 čoklové naraz. Tuto situaci přelíst přes hlavu. Čas hebnout. Tohle to bude ten winning strat pro tuhle tu šlapku. Fuck you! Let's go. Sin Piercer match. Ammunition, seed, armor. Yeah. Tyhle ty hordbossy nemám rád, ale... Okej. Okay. 10 táců, mega cinkačka. Potřebuji tady dávat ty vole reálně ten bonfire, nebo tady bude někde normální za chvíli? Jakož co z ní padnulo za rapír, nebo meč? Sin Piercer. Potřebuješ ještě to... 11 agility. OK. Všechno Dčko. Jestli má Cčko v síle, a to je na začátku, no. To chci těch 19 síly, co to vyplatí. A nebo já teďka vlastně už můžu použít jen palca, protože mám 13 síly. Takže ta lesta svině už má. Ty ve mě překvapuje, jak jsou rychlí ty zbraně, na to, že to je palcát, bych čekal jako v jinačí hře by to bylo fakt pomalý, jinačí soulovce. Tady s takovýmhle palcátem jde hodně rychle. Nejde vůbec špatný, jo, nás docela se bavím, no.
neřekl bych, že to je asi jako lepší než to Lies of P, když to mělo taky nějaké věci, co mě srali. Tyhle, on mi to, on, já bych si vymrdal ten bonfire tady, když vyloženě, nejsou úplně, vůbec žádný animáci nic, a 50 metrů od toho je běžný bonfire. Brrrr, tato video hrá. Oh, 19 síly. Let's go, chat. Let's fucking go. Tak. Palcát je decent. Ale. Thorned Crimson Rector Sword. Yeah. Oh. Okay. Apologies for the dour mood you found me in when last we met, but I've perked up since then. Found myself a new purpose, at least something to keep me occupied while in Mondstadt. I'm going to be a traveling merchant. I know, fetches. What was my wares? Hopefully some fetches, but... I'm just put, you could even say. Scavenger, jasně bro, známe scavengery, co mají tenhle posture. Mám. Ty vole, tady je ta, tady je Hunter čapka. Hail to the king, baby. Exiled Stalker, jo, tady jsou ty startovní sety. Knittles, dík za 27, děkuju ti. Bloodhair, díky za 6, děkuju za pekelnou částku, ty magore, děkuju moc, Lepedro taky, Filo, díky za 22. A hunter must hunt. Tohle je sas, jak debil. To ne. To ne! To jak rychle v té nové lokaci je hnedka boss, děláš si pi... Není to ten z traileru, ten Octobo... Do hajzlu! Consumer of Flesh. Jasně, fakt super, prostě pojídač masa. To jak má silnou levačku. Dobrý spin. Co ti jebe? On je Congregator of Flesh, ne Consumer. Do té nohy mu ale teda dávám docela piču, nemá nějaký weak spot. Čekal, že zadržka bude něco takovýho. OK, já jsem fakt nečekal, že tady prostě po lávce spadneš dolů na obrovskýho bose. To je trošičku jako mimo moje očekávání. Ale sekačka docela v pohodě. Takže, co bych udělal? Hail to the king, baby.
Co bych udělal, by bylo... Kdybych se vrátil sem, nafarmil bych jenom pár soulů, vrátil bych se do Firelinku, našel kováře, mrknu se, jestli může vylepšit sekando. Jak to tady funguje, ty si na to chce souly, nebo potřebuješ nějaký výrobní materiály. Tak se můžu vrátit na tadyhle z toho zubatého kokota. Dobrý kombo, ty vole, tady je to švihnutí. Hodně dobrý kombo, tohle švihnutí a následně bodnutí. Funguje velice pěkně. Torso chains! Ale dává vodost víc, ale sa svině, jak už má lepší scaling. Safe food docela dost rychlá. Tady točí s tím, taková čamrda. Patrik tady je z toho zubatýho nemohl dát, musel se jít pře farmy. Cože? Slyším trash talk. Welcome to the Game 3 není, ale bude ta jeho nová hra, co se jmenuje Dead Silence, nebo ne, Dead Signal. Co vychází teďko 20. října, by měla, pokud to neposune, což je možný, kdyby to náhodou nestíhal. Nic, jdeme zjistit, na jakém principu funguje kovář a jestli si může zrovna pohrát s tadyhle s tou mojí hračkou. Slyším, ale nevidím. Co říkáš na Popeyes v Praze, vyzkoušíš? Jo, určitě to zkusím. Ale nebudu tam hnedka na ten opening vychází... Myslím, že 3. to otevírají, tam budou strašný fronty jak debil a... Hlavně 3. je kotko, takže ty vole. Ale až budu jako v Praze, tak tam určitě skočím. To můžu srovnat s oproti KFCčku. Aha, tady je nějaký salesman ve druhém realmu a tamhle kovář. Čekaj, tohle bossa jaký nemohu dát, protože to vypl daleko před ním. Herself a place to do a little business.
She hasn't seen any other Groark since arriving in this shithole kingdom. But, Groark or human, sturdy armor and lethal weapons are a universal language. Speaking of business, Gerlinde has something you might be able to help with. No, s těma Five Guys, no, s těma Five Guys teďko to vyjednávají, no, na tu Prahu. Gerlinde is undeserving of what she seeks, traveler. And self-centered besides, you would do well not to aid her in. You know full well the agony Gerlinde can inflict on you as long as you wear those manacles, Sparky. My name is not... Silence! Annoying as he is, Sparky does possess certain very rare knowledge, which he refuses to share. But he carved this knowledge in crystal, and now Gerlinde wants those crystal tablets to help in her runesmithing. So, if you find any in your travels, bring them to Gerlinde, and she'll do right by you. As I would not to Gerlinde, I will not reveal the locations of the tablets to you, traveler, even upon pain of death. Ah, you again. Oh, look, partisan flail. Upgrade equipment. Tak, kde je moje mrcha? Tady je. Takže čím to upgradeuješ? Jak to, že mám 10 z těch malých píčovin? Kde jsem to kurva nabral? To byly nějaký ty kamínky, co tam prostě to, co jsem sbíral. Je to někde v inventáři, abych věděl, co hledám. Quest upgrade materiál. Malý delarium fragment. OK. A pak regular delarium nuggets. Jo, takže delarium hledáme na to. Kapu. Tak, upgrade. Takže moje mrcha na plus 1, zvýší se attack power ze 135 na 156, to je dost. Už tam je jeden runový slot. Jo, tak to bude možná ono, kam se pak dají ty runy na vylepšení těch powers. Takže damage moc nice. Tak. Pojďme ho to hodit rovnou na plus 2. Tu už je Cčko rovný scaling. A tady už to chce tu vzácnější, takže rovnou na plus 3. Je to půjde na C plus. Let's fucking go, baby. Ty vole, ze základní rovnou na plus 3. To už není úplně málo, bratře. To už je tak o třetinu větší damage, pravděpodobně víc. Okej, hele, nedá mi to. Jdu ještě zkusit. Co kurva, kde to... Kde je do hajzlu? Hail to the king, baby. Kde je kurva ten bonfire, který jsem si tam označoval? Jasné? Jo, ukázal vlastně, jo, jsem kokot, už to mám. To jde pospátku. No, že ty, co jsou vlevo, jak jsou ty nejvíc recent. Progresově. Ty píčo, kolik tady máš samonů na tohle. Jdi do hajzlu, vole. Dormammu, přišel jsem vyjednávat.
No, jakž tak, ten damage. Je to lepší. Já nechápu, proč mu musím mlátit jenom do té nohy, to je jediný, co jako ta hra lokne. To jak pozdržel tenhle úder, kokot. Jebka. Ještě tu mám poison. Já chci na poison prostě. Co on to tady má? Je to nějak rychle nahoru ten poison, ale tu píčku. Mrtka! No, radši je přepnutý na nohu. Jo, no tady jde switch, mě to napadlo zmáčknout, jestli to, že to lokuje furt jenom to. A jestli to byl dobrý pokus, vole, už mu zbývalo to, kam mu zbývala čtvrtina. To je v pohodě. Tady on, tyhle to kombo je jako dlouhý, ale když uděláš silnej a pak rychlej, tak to je nejlepší dvojkombo. Určitě nemá další fáze. Shirley, ne, chat. To je typický dvoufázový box. Bot, max. Do píče, však jsem to kurva roloval. Neva. A to jebu. Si rád zaskáče. Fakt si velice rád zaskáče. To nebylo, ten předchozí run byl lepší. Ten byl hezky daj, ten byl sweet. Já se snažím dát ten stagger tím silným úderem, no. Super králí, díky za 34, Karely díky za 3, Jakub díky za 5 tisíců. Jak kurva?
to tak zdržuje tenhle úder, to je k posrání. Fuck off, ty praselíny, co tady furt padáš? Hej, to, já reálně, já prostě skáču roluju a stejně nic. Invisible framey nemám při tomhle pádu. To je fakt píču, skurvenej, zpomalenej. Zpátky poison. Kam jako jde? Říkám, že to má mnohem lepší tyhle silný údery kombo, než to klasický. Kolikrát to udělá? Nejdřív sebou jebne a pak teprve praští tou rukou. Ten úder je extrémně zpomalený. Ale chill, bratře, mám už přečtený všechny tvoje karty. Já budu teďko dělat jenom silný údery, to kombo je tady na tohle sto lepší, tím bodnutím já vždycky minutu nohu. Healy na to mám, poison mu dám do prdele. Natrénovat líp dodge, tady je z toho silnýho úderu. Kdy tam tou rukou fláká do země a jsme doma. Moc rychlý. Nevidím vůbec, sorry. Nechápu, jak on může být tak obrovský a já každý druhý útok minu, protože ty boxy se nepropojí s tím tělem. A? Mě sežral ten gáču. Není jednoduchý frajer, ale byl jsem blízko. Už jsem ho tam měl na čtvrtině HPček, to už doklepu. Díky Feldas za saba pro Velura. Kamera mě tady trošku mrdá u frajera.
Ty vole, ale seriózně, kámo, jako prostě on si lehne, vole, co to je, jak máš to kurva? Kde? Seriózně, co to je za hitboxy? Jak se tomu, jak máme jako brdě tomu blokovat? Zase, teď kurva roluju! O co mu jde? Já mám 3 flašky prdeli během prvních 5 vteřin. Já nevím, kde mu mám jako stát. Kámo, to je kurevský trik. Já nerozumím jako, jak to mám counterovat. Až 360 spin mečem. A mineš to? Pane, 9 inch nails guy, díky za kile, děkuji ti. Teda ty, co pro belura. Kurz jsou horší a horší pokusy, ve. Si moc třebu loknout na tu nohu. Líp prolovat ty záda, když hodí. Zmrdeček se nechce nechat zalevno. Co? Hej, seriózně, ten timing je absolutně off. Ale totálně off. Já vůbec nerozumím tomu, jako prostě, jakým tempem on mlátí. To je taková sračka. To zdržuje ten úder, neuvěřitelně. To je jebka. Já vůbec nic nevidím, do hajzlu, jak je velký. Marťák za 3 roky, yo, what's up? Sračka! Hej, seriózně, kámo, nech mě do píči, reálně. Odkud mám dávat ty úřeby? Já už nevím, jak moc je okolik díl to ještě dokážu zdržet. To je půlhodinovej stall na tenhle, ten jediný úder. Fuck off, ale tohle to se udělá instantně, kámo. Jde na záda, nebo mlátí tou rukou, jak mu to trvá půl hodiny. Já tady zase ten hit, tak je insta na koleno. Yeah.
Jebej mě. To je jí... To je takový píču! Takový píču! To je stročko, to je taková stročka. Jak? Nejlepší rán zatím. Do píči! Nechám zabíjat ten poison. Dávám tak málo, kurva, to má zas ty vole. Ty vole, prosím. Pojď! Let's fucking go! Yeah! Heresy. Purged.
to all is, my child. Yes. Hands in my embrace. Oh, may your flesh sustain my divinity. Bless you. Bless you. Very well. Já si vrátit, jenže já nemůžu do prdele. Kámo, to jak mě trefilo sperma s auto-aimem. Fuck you, 1000 damage. Leveling time. Tak mi si dá nějaký HPčka. Neviděl jsem boss fight, páč řeším novou práci, ale slyšel jsem L E T S F U K K K K K E N G O. Seš dobrej, menší než 3. Dej to sem a kdo chce volt code, já to nevyužiju, ext tak pém. Tak. Pro dnešek bych to zaříznul. Dali jsme krásnýho žabomrda. Velkýho ogdobok do zubatýho poison nosícího kokota. Zbraně na plus 3. Hunter čepicu z Bloodborne mám. Ale jo, je to docela dobrý. Je to docela dobrý, jako bavím se. Má to ten správnej souls nádech. Takový ten typický středověký fantasy. Na rozdíl od Lies of P, který šlo tou jinačí cestou. Ta optimalizace fakt zamrzí, ale jakmile tohle to fixnou a poběží to na 120 fps, tak to bude velice nice.